Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. Tak koho si vezmem tentokrát? Vezmem si Evinátora. Ta má dobrý speed. No a to je všechno. Jinak ji nemám rád. Jsem se vybral dobře. Hoho. Tady to vůbec není nikde nebezpečný, ne. Tady musím pomaličku, opatrně si je vozobávat. Aha, přesně takhle si je vozobat. Ty vado, už něco zabí, ale... Taku, na ně! Tak, hezky jsi zabil. Tak, ale pokračuj. Nesmíš polevit. Tak. Já tu i fakt nemám rád, tyjo. Já nevím ani, jakoby pro mám fakt jenom ten speed, žádný damage. A ještě je to emaska, tyjo, se podívejte, tyjo. Tak, dobrý. Já hlavně nechápu, proč jsem lezl do čtyřkový, když jsem nebyl ještě ve zlatý. Takže já se vracím. Půjdu dolů. Super! Jo, 4 rány. Tohle šmejde malý. Super, vy chcete, abych si to restartnul, no jo, vy jste hodný. Ježiš, to je jej, tady jich je dost, ne. Neskákej. Nech mě bej. Já bych jsem byl rád, kdyby tady nebyly vůbec žádný potvory. Že by Eve byla udělaná jenom tím stylem, že pojďte se podívat, jak to tady vypadá, jste nesmrtelný, ale to asi ne. Ježiši, pavoučci. Ne, ty jsi skoro do les. Hezky, už jsme zabili půlku místnosti. Tak to nám zrovna moc nepřejou teda. Nech toho, nedorážej na mě. Klíč je super, ale radši bych teď měl nějakou bombičku. Daddy Longlegs. Super. Tak tohle nám hodně pomůže. Je to pro nás damage up jako blázen. A máme tady hlavně dvě tyhle. Máme tady bombičku, to asi koupím. A jdem se podívat na tenhle šedivý šutr. Když tamhle je stop pro klíček. Zkusím tohle. Tyf. Ne, no tak jo. Cricket's head, damage up. Tak ano, děkuju. Ale je to doopravdy škoda, že jsme tam neměli ještě víc damage upů, třeba 3 na jednou. Asi nehrozí. Headless Horseman. No, to je Daddy Longleg, nebojte se, on se nabíjí. Sice, a hele. A máme lítání! Zdrhám! Jdeme si pro klíč! Klíček. A já jdu hned sem. Book of Revelations, to je hezký. Ale... Čekal jsem, že to nebude knihovna teda, no. No nevadí, co se dá dělat. Máme Dash Attack. To je další damage pro nás, to vypadá teď úplně jak čarodějnice. Úplná ale. Tak, pokračujeme do druhého levelu. Je to stojí jenom půlku, no jenom, uvidíme, když tak. Tak to projedem skrz ně.
Daddy Longlegs, jak vidíte, tak jak vždycky hamtne, je to docela prda. A hlavně je to náš kamarád. A to je asi to nejhlavnější. Tak nakonec to musel zabít von. Hele, hned klíček, takže to máme docela štěstí. Spelunk. Spelunkerhead, vidíme, co se skrývá za dveřmi. Tak, hele, tady je bobek. Tady taky. Já bych chtěl bombičku. Ohohoho, to je vždycky ten počáteční. Oh, bobek. Škoda, že jsem si je tady vystřílel. Hele, tady jsou ještě. Petrified poop. Já ti utek, viď? Ale prej to nevadí, docela to byla dobrá rána, i tak prej. Co je tohle? Lockdown, děkuju, super. Hele, penízek. Nic, Tak tady bych to mohl v podstatě nechat celý na Longlegovi. Ale trvalo by to hrozně dlouho. Ale tebe by mohl hamtnout. Přeju ti jen to nejlepší. Hele, klíč. To je dobrý, jako klíčky jsou fakt v pohodě, ale... Nevím, no. Já bych potřeboval... Já bych doopravdy moc chtěl... dostat bombu. A tak prd. Takže, šup tohle vemu. No a to je asi všechno, no možná víte co, já to zkusím a já se půjdu obřezat. Tam je navíc tajná, která je mi úplně na nic, a půjdem sem. No, tak to bylo dobrý docela. Tak šup, to se vyplatilo. A teďkonc, no my už můžeme v podstatě jenom za bosem, my už jenom nemůžeme. Doufám, že hned dostane pořádný kopanec do držky. Dostal. No, on bude dostávat těch kopanců dost, teda když zrovna nebude skákat hovado. A je to. Evil srdce. Tak, to vezmeme až potom. HP tears up shot speed down, to je jedno, to je docela dobrý. On se zrovna zastavil, ale mě trefil. Dobrý. Krampusova hlava. To si vezmu. I když jako nebudeme mít lítání, ale Krampusova hlava je docela lákadlo pro mě teda osobně. Ten brimstone na ty všechny, nebo na ty všechny prostě do 4 stran, to je... fakt jako dobrý, no. Běž po něm. Dede. Tak a je to. Bombička, to brzo. Tam se nedostanu. Nebo dostal bych se, ale o to zas tak moc nestojím. Hamtni ho. Tak, mně v podstatě stačí jenom utíkat, koukám. Což u Eve není zas takový problém. Zlatobobek. To je dobrý. Když je to furt málo teda, ale... Tak. Přesně kvůli tomu jsem si to vzal. A... Hohoho. Ten to schytal. Tak, tenhle bacha na tenhle šmejda hořícího. Oh, tady na to musím dávat ale pozor, protože nikdy nevím, na koho Daddy šlápne. Hamtni! Pěkný. Pěkný magician. Máme naváděný střely, pokud to teda použijem samozřejmě. Penízek. Já si půjdu na bose, protože máme Krampusovou hlavu dobytou. Máme tady mega fairyho. Já nevím, kam on skočí. Dobrý, skočil hezky.
On se bral zrovna do prdka, ne? Zmlaď ho! Krása! Pentagram, děkuji, děkuji, děkuji! Damage nahoru! Super! Tak, no ale my ještě budeme pokračovat, protože jsme nenašli zlatou místnost, která bude úplně někde v říti. Bude někde úplně mimo. Tady se mi to líbí, jako, ale to já nechci zbytečně ztrácet srdce. Obzvlášť ne černý. Tak já jdu sem. A vyplatilo se. Šup. Technology. Není moc dobrá, jako jo. Ale máme spousty jiných věcí. Dobrý, tohle je myslím dobrý. Máme aspoň long range nějaký, když už máme krampusovou hlavu. Jo, pozor! No je to docela dobrý. On to docela dává řachy. Půl srdce, pěkný. Tam nahoře je knihovna. A tady dole challenge room. Ano, šel jsem tam. Máte pravdu. A viděli jste to. Ne, jednalo se mi spíš o to, kdybych tam měl třeba nějaký klíč nebo něco takového, protože to moc nemáme. Navíc ono je zrovna u tohohle dobrý, že nemáme ten knockback. Hele, omička, co je tohle? Tears down. Už to není dobrý. Už to není dobrý. Už to není dobrý. Tak, a tady asi... Tam je ale tajná, ta by mohla být taky dobrá, ta bude asi lepší. Já ji vyzkouším. Teda, pokud budu vědět, kde vybouchnu, jo, budu to jenom malá místnost, takže... Ty ale vidím, že jsme bouchali ty mouchy docela blízko. Ale, to je lepší. Lepší než modrý srdce. Protože tohle, když nám ho vemou, tak to aspoň všechny zraní, když už nic jinýho. Tak, máme tady čtvrtý level, tady, tam by se mi moc chtělo, popravdě. Tak, bouchnul, to má za to, hele, zase jsme se tam nedostali. Tak, zlatý bobek! Tak, teď už se můžeme dostat aspoň do obchodu, nebo tam se můžeme dostat tak jako tak, ale... Už to nemůžu se aspoň řešit. Ale ne. No to pozor. To bych si nerad vzal. Aha, tak na této to funguje taky jenom, když jsou venku. Bezva. Super. A tak. Co je tohle? Lockdown, tak to si škubni. A tady máme zlatou. Parfém nějaký. Nebo stříkací pistol, nebo takové, nebo počkej, jak se to... No to jenom vidíme. Parfum, Fear Shot. Proč by ne, ale ona si to stříkla do oka, ta je blbá. Ale parfém, já si ho stříknu do oka. Jako s tímhle, to není zase tak špatná kombinace. Jo, protože... Vlastně jak to rychle střílí, to technology, tak budeme asi docela i dost fírovat. Není to zlý, není to zlý. Půjdeme se podívat sem, do obchodu, jestli to je obchod. Je to obchod a máme tady Greeda. Tak, tohle jsem udělal kvůli bezpečnosti a jdem si to tady doprojet, aby se nám dobila krampusová hlava. Byla by obrovská škoda, kdybychom si ji nedobili. Hlavně by to bylo o dost těžší. Ty ale vydrží, ty jo, docela potvoráci. No, máme ještě jeden klíč. Který si necháme. My jsme v kolikátce, my jsme v katakombách dvojka. Wow. Tak jeho nej. A proč to? Jo, musím vejš o kousek. Aha. Dobře, tak jo. Tak jo. Já to zkusím doprojít.
protože bych se rád dostal. Aha. Tak asi tím pádem je to dost jasný, co se bude dít. Jdeme pryč. Možná zkusím, co je tady. Pavouci, super, ano. Ale ono za to něco ještě dostanem, když je zabijem. Doufám, že to bude za to stát. Jo! Wow, super. Za černý srdce jeden penízek. Hajzli hnusný. To je docela blbý teda, jako. No jo. Co se dá dělat? Tohle nechci, tohle nechci, jdeme sem. Peciválek nějaký. Tak jsme zabili peciválka. Synthoil, Dimitch a Renchup andělská. Kde máme rovnou červený srdce. To není špatný, on třeba pak bude ještě někdy ďábelská nebo něco takového, tak by to mohla být docela sranda. Navíc máme ten Dimitch up díky Synthoilu, což je super. Teď se uvidím. Jo, ten fír není vůbec špatný. A ne, nejdu tam, trhněte si. Oni nějak náhodně tyjo, vždycky vypadnou nebo začnou dělat ty blbosti. Hele, tohle bychom mohli zkusit. Tak. Dobrý trička. Jdeme tady najít ty. Tak, no, hezky jsi tam hamtnul. Škoda, že vedle. Ne. Dobrý, ještě jsem si to zbrzdil, jo. Ona by stejně asi nedolezla, ale náhoda je blbec. Zatky! Klíč. Ten já mám rád. Oho. Tady to je fakt dobrý odbobkovávač tyhoto technology. To jede hodně rychle. Tak jsme samozřejmě šli jako vždycky blbě. Wow. Tak. Ale ne. Děkuju. Tohle je hezký, to zkusíme. Prd. Marovák! Ne! Marovák, ne. Takže nejen odbobkovávač, ale on je to i takový hasič, to technology. Chm. Dobrý. Tak, my tady můžeme jít třeba rovnou nahoru. Hele, dva klíče. To je dobrý, já si vezmu i tohle. A zatím nebudeme nic doplňovat, uvidíme. Jo, to je Splash Damage a Tears Up. Ten Splash nevím, jestli funguje zrovna jakoby u technology. O tom teda pochybuju. Ale sem bych mohl nastrkat dalších 15 peněz, aby jsme měli 150. Se měli hezky zaokrouhleno. Teda, pokud se to nezasekne třeba teď. Hele, a Black Candle, super. Tak, a na tebe už kašlu, už víc ti nedám. Jej. Tohle bylo kvůli bezpečnosti. A myslím, že se to možná i vyplatilo. Tak. Marowak, aj. Neutíkej. Hash mate. Tak, ještě máme dobyto, tím pádem už nemusíme vůbec nic řešit a jdeme sem na monstráka, který mě hned jobnul pro jistotu, ano. Tak tady počkáme, než doskočí. To je škoda. On je fírnutý. Proč vždycky ta daddyho noha vyletí v tu nejvíc blbou chvíli. Ale andělská? Dobře. Zase srdce, jo. To jako dobře, no, ale... Co umí tady, co... Nevíme. Aha, dobilo se nám to...
Explosive diarrhea. No. Geo. Blam, fun pills. A like up. Dobře. To asi tak všechno, co k tomu můžu říct. Dobře. Tak už tady nic, jdem dál. Pokračujeme. Jdeme směr Mutrovka. Curse of the unknown. My nevím. Oh. Já nevím, kde jsou. Nějak jsem je zabil. Vůbec v podstatě nevím jak. Hlavně, že to fungovalo. Tak. Ne, na to nemám. Tak, to trošku zrychlíme. Red patch, když se nás něco trefí, větší damage. Stejně nás trefí vždycky. No ale zatím furt potřebujeme ještě 15, na 15 penízku. Takže si to tady nechám. Necháme si to na potom. Musíme jít sem. Hele, vláček. No tak. Tak dobrý, kartička Joker, tam jdeme hned. Gupispo. To si vezmem. Měli jsme dost. To je blbost, tolik už jsme jich tam neměli. Takže ta cleanse, to je všecko. Tak, dobrý. I když, tyjo, to je bombiček. Zatím ne. Dobrý. Pustion out. Dost. Proč se tohle děje? Nevím. Už po druhý se tohle stalo. On to chce hodit někam pryč úplně mimo. Hele, tady toho jsme ještě moc neměli, ale kdybychom to stihli, už ne, už je po 20 minutách. Takže nic. Takže se tady můžeme v klidu dojet. Tohle je hnusná místnost. Pilulka. Bombs are keys. Tak asi nic. Už nemáme ani klíče. Máme bombičky. Slyšel jsem spadnout klíč a slyšel jsem, koukám správně. Hele, máme to tu. Tam nejdu. I když je to jako pěkný, že tam je dice room, ale... nejdu. Ne. Tak, tady je to hnusný. Tady půjdu asi spíš pomalu. Zadek! Uá, to je ale s tím, co má ty řízený střely. Dobrý. The virus. Poison touch. Když se nás něco dotkne, tak to otrávíme a unudíme. Tak. No a tady asi už nic teda. To je nejspíš vše. Protože my už tady nemáme jak cokoliv získat. Možná bych mohl zkusit tady sacrificial roomu. Tak to je dobrý docela. Jestli se teda povede. Ne. A pavouci. A moji ale. Tak. Toto srdce taky moc nestálo, no. No ale to nikdy nemůžeme vědět. Tak. Nemáme klíče, tím pádem už jdeme rovnou na bose. Do obchodu se nedostanem. Tak jo. Nazdar. O, tak to bylo v pohodě ještě. Tak. Tady bylo tohle, to ještě použijem a můžeme počkat. Můžeme ještě? Ne, už nemůžem. Dobrý.
Tak, to jsem nechal schválně samozřejmě, abych neměl žádný červený srdce, protože máme v Horror of the Babylon, čím disponuje právě Eve. Tak, zase Curse of the Unknown. Tak. Hezky hamtnu to. Ale tady je ještě nějaká černá. Tak. Co je tady? Bordel. Co je tady? O. Oh. Tak. Pilulka, co děláš? Hour of energy. Tohle je dobrý. Tu si pak určitě, to si vezmu. To si vezmu na bose. Nepochybně. Máme Krampusovu hlavu, která je hrozně moc silná, tak by byla přece škoda ji nevyužít. Ještě jednou. Protože tamhle nám to vyhodí baterky na zem. Taky hezký. Tak, vydali jsme se blbou cestou. Wow. Aha, mouchy ošklivý. Oh, nevím, co je moje, nevím, co je moje. Nevím, který střely jsou moje. Teď už je to stejně. Jedno. Pěkně. Takže zase jdu blbě. To je tak strašně bezvá. Co je tady? Ne. To by mě hrozně zabili. Nebo nezabili asi, ale dávali mi nezbytečně rány. Pojď, tak, ještě ty, taky pěkný, tady zase to není, že jo, no jistě, že ne. Tak teď koukám, že mám velký štěstí na to, kde co je, vezmeme si bombičku, tu určitě. A dobrý. Ne, nestihl jsem tam prostě dojít. Šlápni, tak. Nestihl jsem zareagovat. Ne, penízek. No boj se mě. Mám čin parfém, tak ještě aby ne. Ne, já půjdu nejdřív tady. To byla taky blbost. Dobrý. Oh, pilulka. Ne, já už se jich bojím. Tady ale jsou tajný, takže jedna tady. Evil srdce. To je dobrý. Hle je. Boss. Tak. Si tam odstřel ty bombičky, s tím zas takový velký problém nemám. A pokračujeme na bose, což je Death. A je to. Dostali jsme Got a Little Mobile of Bandages a Book of Seven Sins strč vedle sání. Tu jako doopravdy ne, jako to se, to máme Krampusovu škeblu, ta je mnohem lepší. Arkáda. Ale hlavně vidím už konečně, kolik mám těch životů. Co mě to... Ty hajzle. No mě ta moucha trefila. To jsou... A tak, aspoň že tak. Srdce, no. Tady už v podstatě pro nás jakoby nic moc jiným využití peníze nemají. Leda kdybychom našli nějakýho zase žebráka. Žmenťáka. Já už čekám jenom na to skatole. Že se nemusí přijít a myslím si, že ani nepřijde. A necháme si 20, kdybychom po cestě... A víš co? Našlo se hebni! Tak, ksicht hnusnej. Ouč. Tohle jsou ty blbý bobky. Hmm.
Ty jo, oni se odrážejí úplně od všeho. Takže super. A ty jsi tady. Ještě jsi přišla podívat. Tak. Tam nic. Tady taky nic. Hele, co by tady mohlo být? Ne. Tu je špatně podle mého. Počkat. Mě zajímá, jestli z této bobku může... Asi z této bobku nic nemůže spadnout. To by bylo dost asi jako drsný. Olana. Zrovna tebe. Hele, 25. Proč zase na druhou stranu ne? Nevím, jestli jsme ho měli, ale teď už jo. Tak, můžeme pokračovat. Tak dolů, budeme dolů třeba, tam to stejně nebude. Už se s tím začínám smířovat. No, utíkej ode mě, boj se. Tak, pilulka. Ne, já se jí bojím, ne, nic nebude. Dobrý. To je dobrý, to je dobrý. A ne, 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 ne. To zase tak dobrý není už. Jo, tohle jsem nikdy nepochopil, jako k čemu tady jsou. Jako nikdy mi nepřišlo, že by to byly nějaký moc velký potvory, nebo... Hele, evil srdce. To jsem použil všechno, co jsem měl. Grďasovi jsou hajzlové. Aha, výborně. Tak můžu být rád, že jenom jedno srdce. No jo, jenom že já ještě budu muset někam jít. A... donabít si. Počkat, možná... Pavouci, no. Ze začátku nejsou špatný, aspoň nám pomůžou s těma očičkama, který tam na nás budou střílet taky těmahle laserama. Aha. Takže já musím Gurdjase, jo. Ne, nemusím, nemusím, ještě je tady jedna odbočka, kterou vezmu radši. Doufám, že tam nebudou Gurdjasové, jestli jo, ty vado, tak to jsou svináci. Ne, tady zase tahle ta pilulka. Jo, zatci. Ty mě můžou taky samozřejmě trefit, jako, tak prdím na to, to je dvojmístnost. Ne. Tam já nejdu. Máme 51 peněz, to je nám asi dost na nic, ale co je tohle? Tohle nevíme, jsou tady dvě totiž ty pilulky. Takže health up. I když už je to jedno, stejně jeden život máme. Tak výborně, ano, tak jsem se pro jistotu ještě trefil. Tak, půl, srdce, dobrý, to už stačí. Ještě vezmu ten zbytek, i když my tady nedimidžujeme, takže to nemá víceméně jakoby smysl pro nás. My tady máme 48 hodin energii, na kterou teda spolíhám úplně ze všeho nejvíc. To bude vlastně to, co nám to vyhraje, pokud to dáme teda. Tak, tady máme i Tlips. Nikdy nevím, na jakou stranu začne. Dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. No a co my s tím? Sheol nebo katedrálu? Sheol nebo katedrálu? Já si myslím, že Sheol by mohl být tak akorát. I když... Já fakt nevím. Já nevím, já... A tak jo, tak katedrála. Vyzkoušíme. Máme podobně stejné šance. Na to, že to dáme. Tak, tam je čtyřková, na tu teda kašlu. Hele, hele, hele. Tak. Dobrý. Oh, čumím, že jsem se netrefil do toho špičáku bodáku. To je pěkný, bombičky určitě mi nech. Dobrý. Už si trhni. Ne, klíč nechci, dej mi životy. Dobrý. Dal nám srdce navíc. Andílci. Když nebudou lítat a nebudou se do mě portit, tak budou v pohodě.
Dobrý. Tak. A tam já nechci, už se bojím, že bych se trefil, lidi. Hele, tohle ale vyzkoušíme. A, pryč. Máme tady spousty peněz, které nám jsou úplně doopravdy na nic. Já šel dobře. Chci plivej, co chceš. Jsme tam. Tak jo, jdeme na to. Pokračujeme. Musíme se rychle dostat přes tuhle fázi. Tak. Tohle bude taky těžký. Ale myslím si, že to dáme, protože ho fírujem. Takže on nebude lítat k nám. Ou. Oh. On zrovna zmizel. Pič od něj. Pomáhá nám Daddy. Ještě, že ho tady máme. Tak. Prosím. Daddy! My jsme to dali. Moc jsem tomu nevěřil, ještě jsme měli Krampusovu hlavu, teda jako. No jo. Kouká do té česty chudák. Tak, Eve's Bird Food has appeared in the basement. Já vám moc krát děkuji, že jste zhlédli tuto epizodu, doufám, že se vám líbila a v příštím díle zkusíme zase něco novýho. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau.